Tak, krásný den, plemínci, já vás vítám u našeho dalšího videa. Dneska to bude opět nějaký kolektivní výklad, vzkazy a poselství pro dvojplamínky a všechny, kteří se nacházejí tady na té krásné cestě, cestě duše i dvojplamenné cesty. Ten výklad je kolektivní, takže vemte si z toho to, co je pro vás, to, co potřebujete slyšet. Je dobré také říci, že tady ten výklad je nadčasový, takže prakticky nezáleží na tom, kdy ten výklad si pustíte. Prostě se objeví u vás ve vašem životě tehdy, kdy se tam objevit má. No a pojďme se podívat, co teda za vzkazy a poselství tady máme pro tento týden nebo pro nějaké další období. První vzkaz tady vyšel do měsíce. Splnění vašeho přání je na dosah. Takže opět pro někoho z vás. To, co mi k té kartičce jde ještě za další vzkazy, tak si myslím, tady vidíme vlastně na té kartičce, že tady máme takové svítící kvítečko. Ty kvítečka jsou vlastně i dokola té karty. Je tady rozsvícena šestá čakra a jdou tam vlastně takové, vypadá to jak DNA, vlastně dál do té sedmé čakry a nahoru vlastně do toho nebe. Takže mi to přijde jako vzkaz pro ty, kteří na sobě hodně pracovali tady v tom období. Nevím proč, přišlo mi tam i slovo Ježíš. Nevím, jak z toho obrázku tu energii cítím, nevím proč, takže pro někoho z vás možná zase nějaký vzkaz, možná, že jste třeba s ním více komunikovali, nebo je třeba potřeba více komunikovat právě s ním. Takže s kým to rezonuje, určitě je to pro vás. A teď jsem si taky všimla, že tady v tom obrázku jsou jakoby ruce, které se blíží k tomu vlastně kvítečku. A tam mně přišla, že vlastně ta cesta jako taková je chráněná právě těma božíma rukama. Takže možná je to i něco ve spojení právě s tím Ježíškem, že někdo ho máte třeba jako ochránce nebo vašeho průvodce. A třeba i k tomu, aby se to vaše přání mohlo splnit, to, co vy si v tom vašem životě přejete, tak je dobré třeba se s ním více propojit, poděkovat mu, poprosit o pomoc i vůbec vlastně ty vaše průvodce, vlastně to vrchní vedení, ten vesmír. Takže i to vám vlastně může pomoci právě proto, aby se ty vaše přání mohly začít plnit, abyste mohli vyrůst zase vlastně někam dál, posunout se. Ale jde mi to opravdu, hodně mi to jde už k lidem, kteří na té cestě mají něco popracováno, kteří hodně na sobě pracovali, takzvaně rozsvítili ten svůj vnitřek, to svoje srdíčko, rozsvítili vlastně i to napojení na ten vrch a proto se může dít tady potom nějaký třeba ten zázrak, který si myslím, že už je velmi brzy na té cestě. Další potom kartičku, tady máme kartičku ano. Odpověď na vaši otázku je ano. Takže zase pro někoho uvidíte, pro koho ten vzkaz je určený. Určitě to ucítíte ve své duši i ve svém srdíčku. Tady mě také je zajímavé, že dneska tady máme hodně karty srdce, protože i tady na té kartě máme, a jde mi to z oblasti srdce, je tam motýl, což mě připomíná transformaci. A opět tady máme šestou čakru rozsvícenou, takže opět intuice, napojení vlastně sama na sebe, napojení vůbec i na ten vesmír. Takže zase možná pro někoho z vás, že třeba přijde nějaká změna v oblasti právě transformace v nějaké té oblasti životní. Může to být také vzkaz, že je potřeba se více napojit na svoji intuici, anebo vůbec i v napojení na ten vesmír. A hlavně mi tam jde u nás dvojplamenů, je to napojení sama na sebe,
na svoji duši, aby vlastně mohla přijít ta transformace v tom životě, kterou potřebujeme zvládnout, aby jsme se mohli posunout někam dál a potom ta odpověď bude ano. Takže uvidíte, pro koho ten vzkaz byl, tady k tomu mi to přišlo. Myslím si, že to bude nějaká žena. Což dává i smysl, protože většinou tady na tom našem kanále jsou většinou ženy. Takže asi by to dávalo smysl a přišlo mi tam ještě i šedé oči. No takže uvidíte, pro koho z vás to bylo myšleno. Klidně mě potom můžete napsat tady dolů do komentáře, určitě se budu těšit. No a další kartička, tady trošku zase posunu, ať ji vidíme. Další vzkázek pro někoho přijde zlepšení. Situace se brzy změní k lepšímu. A když se na to podívám, na tu kartičku, tak tady ten vzkaz je pro někoho, kdo má za sebou nějaké temnější období, nebo v tom období momentálně je. Protože tady vidíme hodně takové šedé, tmavé energie. Takže tam mi to jde, že je to vzkaz pro někoho, kdo je opravdu, buď se nachází třeba v temné noci duše, nebo teďka přišlo nějaké období, kdy tam bylo třeba zklamání, nějaké ublížení. A tady tady vidím ten vzkaz, že je potřeba podívat se právě do toho srdíčka. Tady vidíme, že to srdíčko je takové prosvícené, mám tu kartičku i více ukážu, ať ji vidíte. Že fakt jde to vlastně prosvícení od toho srdce, od toho srdíčka vlastně potom vychází i další takové paprsky na té kartě. Takže určitě podívat se na tom, jak jsme na tom energeticky, zda jsme v energii strachu nebo v energii lásky, což pokud vlastně vycházíme z nějakého toho temnějšího období, tak tam asi ta energie strachu bude. Takže je dobré se na to podívat, přijít více do té energie vibrace lásky, prosvětlit vlastně sám sebe, prosvětlit ten okolní svět kolem sebe. Je tady také zajímavé, máme tady vlka a mně to přišlo jako znamení toho, je to zase samozřejmě pro někoho, nebude to pro všechny, je to znamení toho, že vám v té situaci mohou pomoci zvířata. Jo, může to být cokoliv. Napadají mě koně, psy, kočky, delfíni. Vidím nějaký les. Je tam hodně zvířátek, veškerá lesní zvěř. Lítají tam prostě včeličky, rozkvetlá louka, je tam krásně. Může to být i možná propojení s přírodou jako takovou. Zase pro někoho z vás, kým to rezonuje, propojit se více s přírodou, se zvířaty, se stromy, s nějakými bytostmi vlastně přírodními, které v té přírodě jsou, jako jsou víly, vlastně i jsou třeba stromoví lidé a další tady ty bytosti. Určitě budete vědět, koho se to týká. Jde mi tam také, což je teda i mé téma, podívat se na to, jakou máme stravu, začít si třeba pěstovat svoji vlastní nějakou zeleninku, být vlastně takový více soběstačný, protože to, co vlastně si vypěstujeme, tak tomu předáváme i různou tu energii. A potom můžete i cítit z toho jídla, co přijímáte, úplně jinou energii, než tu, co přijímáme běžně třeba z jiných zdrojů. Takže možná i toto je vzkaz nějaký pro vás. Vzhledem tomu, že tady máme opět, ta paní tam má takový kdyby korun, mě to připomíná i docela měsíc. Takže možná někdo, kdo je propojen na fáze měsíce, nebo třeba studuje fáze měsíce, nebo nějak s tím pracuje, tak i to může pomoci tady v té situaci. Vidím tam také hodně v pozadí vesmír, hvězdy. Takže určitě napojit se zase sám na sebe, na tu svou duši, na tu energii, kým já jsem, propojit se se svými průvodci, propojit se s Bohem, propojit se vlastně s tou naší vlastní podstatou.
abyste mohli začít právě z toho vašeho vnitřku začít svítit jako ty hvězdy tady okolo vás, co nám vlastně svítí v tom vesmíru. Takže to je další vzkázek pro někoho z vás. A poslední, tady máme kartičku Odpoutejte se. Nastal čas odpoutat se od určité situace nebo člověka. Tak tady mi to jako hodně jde, poněvadž většinou tady máme hodně dvojplamínků, takže vůbec tady to mě jde spíše k někomu, kdo je spíše na začátku té cesty, nebo možná tak na začátku nebo kousíček dál a v podstatě jste v situaci, kdy se v tom necítíte dobře, kdy je tam v podstatě i nějaké ubližování, což samozřejmě tam je hodně zrcadlení, pokud jsme na začátku té cesty, bývá tam hodně zrcadlení, ty situace jsou těžké a tady vlastně v ten moment je dobré se vlastně odpoutat od té situace. Jo, ono samozřejmě nemusí to být na pořád. Vy, co jste vlastně prošli nějakým mým kurzem nebo konzultací, tak už víte, jak to chodí pro ty z vás, co cítí, že byste potřebovali pomoci tady z téhle situace ven, tak určitě mě napište. Můžeme se na to podívat v nějaké konzultaci nebo přímo třeba ve vzkazech i pro vás. Jo, můžeme se na to podívat samozřejmě individuálně, protože tady je více samozřejmě energií v jednom, protože vás cítím samozřejmě více, jo, když se napojím na ten kolektivní výklad. Takže určitě pokud budete chtít a týká se tady vás ta situace a nevíte, jak z toho ven, tak určitě mě nějak kontaktujte a já vám ráda pomůžu, dám vám nějaký náhled a naučím vás, jak na té cestě pracovat. Potom ještě z té karty mi jde hodně ženská energie, protože tady vidím ženu vlastně v té své síle. Je tady i peříčko, hned mi k tomu jdou anděle, takže je tady i vzkaz, že vlastně ty andílci, kdo hodně pracujete s andílkama, takže jsou u vás, že se na ně můžete klidně spolehnout, být s nima více ve spojení, více s nimi mluvit, protože oni vám pomohou vlastně z té situace ven, oni vám pomohou získat tu vlastní vnitřní sílu, aby vy jste získali tu sílu vystoupit vlastně z toho, z nějaké té situace, ve které jste, ve které vám není dobře a je potřeba se od té situace odpoutat, může to být cokoliv, přišlo mi tam i slovo práce, nesoběstačnost, pardon, můžou to být vztahy samozřejmě i jako takové, může to být nějaká rodinná situace, opravdu vemte si to, co k tomu patří. Vím tam i nějaké cestování, takže možná z vás, kdo je často mimo domov, a hodně třeba cestuje pracovně, tak je dobré se podívat i na to, jak to zvládá ta vaše rodina, jestli jí třeba nechybíte, a do to vlastně do té harmonie. Jo? Vidím tam nějakou prostě cestu v přírodě, jo? Nějaká louka, taková polní cesta. Uvidíte, s kým to zase bude rezonovat, jo? Může to být i nějaká dovolená, moře. Ano, takže může to být i v podstatě to, jak se od toho můžete odpoutat, tady i nějaká třeba dovolená u toho moře, jo, třeba někde. Teď tam vidím takový fakt krásně jako tropický ráj, nějaký rozkvetlé, ty květiny, takové opravdu v těch tropech, jak ty ženy tam nosí vlastně ty květiny v těch vlasech, takže možná zase vzkaz pro někoho z vás. A tady vlastně tohle všechno vám potom pomůže odpoutat se od té situace, kde jste, aby právě mohlo potom začít svítit nějaké to sluníčko, zlatá barva. Může to být i barva potom třetí čakry, ta je zlatá. Zlatá je i barva duše. Takže zase pro někoho z vás, třeba kdo cítíte nějakou bolest v oblasti třetí čakry, podívat se na to, prosvítit to, pracovat s těmi čakrami, vlastně, aby jsme rozběhli i ten energetický systém, ale to cítím spíše potom, co vyřešíme tady tu situaci. Ještě mi tak napadá tady v těch kartách, že vidím hodně očí, které se na mě dívají.
Je to velmi, velmi zajímavé a cítím z toho fakt takovou oporu z toho vesmíru, že nikdy vlastně nejsme sami. Teďka je to pro mě takové hodně zvláštní, protože cítím jako nádherné energie z vesmíru, že oni nás vlastně vnímají, oni nás vidí, jsou tady vždycky s námi a pro nás a my se na ně vždycky můžeme spolehnout. A jde mi tam samozřejmě i energie vás všech, kteří se momentálně na mě díváte a když to vidím přes ty karty, tak je to, kdybych vás měla tady před sebou. Takže cítím i já vděčnost za to, že tady se mnou jste, že se na mě díváte. Já doufám, že vám to zase pomohlo v něčem. A mám tady ještě takový vzkaz pro zři. Takže i to mě přišlo tady ohledně toho, proč tady vidím ty oči. A asi to souvisí i s tou šestou čakrou, protože to tady máme opravdu hodně. Takže může to být i vzkaz pro zři, nebo že brzy prozřete právě nějakou situaci v tom vašem životě, přijdou vám další právě ty odpovědi, které vám potom pomohou ve zlepšení vlastně tady nějakých těch vašich situacích, ve kterých jste. No a to je prý pro dnešek všechno, že si mám jít odpočinout, protože ano, já jsem momentálně měla úraz, takže měla bych odpočívat, takže i já dostávám tady takhle vzkazy, takže dobře, budeme končit. Já doufám, že vám to zase pomohlo v nějaké vaší situaci, že jste dostali přesně ten vzkaz, který tam byl pro vás. Pokud byste chtěli, tak samozřejmě možnost individuálního poselství, předání vzkazů. Kdo chcete pomoci na vaší dvojplamenné cestě, tak určitě mrkněte dolů na všechny odkazy. Nemusíte být na to sami, ale můžeme se na to mrknout spolu a já vám velmi ráda pomůžu. Já jsem takový maják, který vám na tu cestu svítí a opravdu si vážím každého z vás, kdo se na mě obrátí, kdo cítí, že se mnou chce spolupracovat a posunout se tak na té své vlastní cestě někde dál. A já to svoje poslání miluju, miluju ho čím dál tím víc a jsem tady prostě pro vás. Takže jo, děkuji vám, že jste tady se mnou byli. Určitě pokud se vám výklady i videa líbí, tak dejte odběr, dejte si zvoneček, aby vám neuniklo další video. A samozřejmě potom já se napojuju na tady ten kanál, když dělám právě ty poselství, platí to i pro toho, kdo se přihlásí pozdějiš, protože duše samozřejmě nezná čas. Takže vždycky to přijde k tomu, koho má. A pokud chcete více takhle vzkazů, které budou přímo pro vás, tak určitě si dejte ten odběr a příště vlastně třeba získáte ten vzkaz zase přímo pro vás, který v něm uslyšíte. Tak jo, děkuji vám, že jste tady byli a těším se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj a krásný den.